Jedinou záchranou křesťanů v Egyptě byl převrat generála Sisiho. Ano, mnozí na západě kritizovali vojenský převrat, samozřejmě stálo to stovky obětí, tento vojenský převrat, nicméně byly zachráněni tisíce kopských křesťanů, Protože jim hrozila genocida ze strany, ze strany islámského bratrstva, ze strany, ze strany islamistické administrativy, respektive prezidenta Mursiho, a z hlediska toho, že, že vlastně v Egyptě měly být za, zavedeny zákony šaria. To znamená, představme si, že ze Saudské, teda Saudská Arábie mě, chtěla dovést režim nebo chtěla, chtěla rozšířit režim. Kde by, kde by vlastně byly implementovány zákony šaria? A muslimské bratrstvo bylo naštěstí poraženo, naštěstí bylo zničeno, samozřejmě za cenu velkých obětí. Nicméně kopští křesťané byli zachráněni. Takže vždycky musíme vnímat, co je naším cílem. Jestli, jestli demokracie podle islamistů, protože pokud necháme volnou hru demokratickou nebo demokratické volby, necháme v zemích, jako je Egypt, jako je, jako je Irák, jako je, jako je, Saudska, jako je jako je Turecko, tak samozřejmě tam hrozí to, že islamismus nakonec totálně ovládne tyto země a islamisté se de facto zmocní všech důležitých mocenských struktur a de facto ty zákony šaria budou implementovány do státní legislativy. A tyto státy už nebudou sekulární, ale islamistické. A tento Egypt byl zachráněn díky Sisimu, a díky tomu byli zachráněni křesťané v Egyptě. Jo? Takže takto si musíme vždycky to představit. Chceme zachránit naše souvěrce, tedy křesťany, anebo chceme, aby tam islamisté totálně ovládli stát, byť do té doby sekulární. Takže naše volba musí být jednoznačná. Chceme zachránit křesťany, chceme zabránit genocidě. Pokud necháme islamisty vládnout, budou vyhlazeni všichni křesťané na Blízkém východě. Ano, roku 1920 mohli zcela legálně tam křesťané vystupovat v Iráku. 1920. Dneska máme rok 2016, 17. Musíme to brát, že období, období se nám posunulo a paradoxně po stu letech je situace mnohem horší, než byla roku 1920 oblasti, která ovládá islámský stát na území Iráku, jsou takové, že všichni křesťané jsou tam masově zabíjeni. Takže genocida křesťanů se děje na území současného Iráku, který de facto je zničen jako sekulární stát a jsou tam vlastně náboženští fanatici v duchu islámského státu. A z toho jednoznačně vidíme to největší bezpečnostní riziko pro všechny křesťany, nejenom na Blízkém východě, ale pochopitelně i, i, i v dalších oblastech. Jo, Takže je to to nejhorší, co kdy byl na Blízkém východě, je současný stav. Nikdy nebyl horší. Snad toho období proroka Mohameda, kdy, kdy muslimové dobývali ta území a donutili křesťany, protože původně to byly samozřejmě. Křesťanská území, to znamená dnešní Blízký východ, byl křesťanský, protože tam byla Byzantská říše. Teprve tím, že Mohamed sjednotil Araby na základě státního náboženství, de facto státní ideologie, protože islám je státní ideologií, která je naprosto militantní a samozřejmě naprosto agresivní. A v tomto smyslu Mohamed šířil ohněm a mečem islámskou víru po arabském poloostrově a po jeho smrti se tato fanatická víra v tomto pojetí rozšířila až na území dnešního Španělska, severní Afriky, Blízkého východu, až po území západní Číny a střední Asie. A to bylo během několika desetiletí. Tak z toho vidíme velice jednoznačně útočnou agresivní mentalitu z hlediska rozšíření tohoto náboženství a z hlediska návratu Těm původním tradicím z hlediska militantního šíření islámu a zabíjení všech nevěřících. Arabští křesťané v Izraeli mají obrovská privilegia, náboženská práva a de facto jedině v Izraeli ti křesťané jsou bezpeční. Samozřejmě, izraelský stát brání jakémukoliv průniku islámských teroristů na své území.